Dámy a pánové, tady mají normálně plíšový kebab. Je schladené. Očekával jsem vás. Zdravíčko, tady začíná naše cesta na Gamescom. Teďka nejedu ještě do Kolína nad Rýnem, jedu do toho českého Kolína za přítelkyní, abych tam přespal a brzo ráno odjel do Prahy, protože od ní je to blíž do Prahy než z Ostravy, kde bydlím, takže je to vždycky pro mě lepší. No a kupéčko pěkně pro sebe. Batožina, kterou jsem si koupil, speciálně kvůli toho, že poprvé letím, takže do letadla mi tady zatím nic nechybí. Mám tady vodu, mám tady bulvární plátek. No a já se ozvu asi až zítra z letiště. Takže dneska český Kolín, zítra německý. Mějte se krásně. Dobrá, už jsem zde, jsem na letišti a připravuju se na první let. Teď letíme do Mnichova, ale budu brzo končit, protože lidi tady už zjišťují asi, že jsem youtuber a začnou po mě házet klacky. A tady už je má nejoblíbenější část cestování. Ano, hotel. Musím říct, že je velmi pěkný a vzal jsem si Tommyho Angela, vzal jsem si pana taxikáře z letiště, což nemůžu říct, že byla chyba, nejjednodušší cesta, taková jistotka vždycky, že ano, ale stalo mi to 55 euro. 55 euro jako zlatý taxíky v Česku, kdy mě vezme za 20 korun za kilometr do Zbyslavic. Tady jsem se díval na ten jeho ceník a ten tam měl v přepočtu na český 50 korun na kilometr. Takže, kolik 12 už asi, jen tak, abych se dostal na hotel, no okej. Zítra přiletí Radek, ale nebudu mít na něj čas, protože, ještě jsem neskontroloval záchody, protože zítra budu celý den z EA. Kdo by to byl, kdy řekl, že co to? No, poměrně pěkný. Fešný, tady mi bude dobře. No, takže. Radek zítra, nebudu mít ale na ní čas. Dobrá, bude skoro 9 večer, já jsem se rozhodl, že se půjdu projít. Byl jsem na večeři, dal jsem si currywurst, což je tato věcička. Je to takový párek s curry příchutí. Minule, když jsem byl v Berlíně, tak jsem to vyzkoušel a zamiloval jsem si to, tak jsem si to dal i tej na večeři s hranolkami. K tomu gin a tonic, abych se nahodil do dobré nálady a přišel jsem se projít. Tam je orálka. Benzínová pumpa, takže si zajdu něco koupit a podívám se na nějaký film asi. Mám radost, keď sa mu dobre darí. Dobré ráno. Nacházíme se na EA konferenci, kde za chvilku započne Battlefield 1 akce a kde budeme sedět tady 32v32 a budeme proti sobě hrát novou mapu, kde se představí koně a další nový gameplay prvky. Trénovali jsme to dneska, dopadlo to dobře všechno a je to tady krásný, velký. Už se pomalu připravujeme na event. Počítače jsou připraveny, Battlefield 1 je připraven. Budeme hrát na streamu 3 hry. Ale nejdůležitější je, že tu máme klávesnici. 3, 2, 1. That's it. That can't... It came as a draw! That's fantastic! One win for the British, one win for the Ottoman Empire. Two draws in the middle. I mean, that's just... In terms of entertainment, you don't get much better than that. Vínko červené. Je tady další den, já už jsem velmi znaven. Nebylo moc spánku, ale je tady EA, Ubisoft, 2K. Je to tady hodně, ale já hledám obchod s merchem. Dneska bych už se měl vidět s Radkem. I když ho nechci vidět, ale musím. Cítím se tu sám. Poprvé jsem potkal Radka. Radko, oni čekají, až to řekne. Já to neřeknu. Řekni, to potřebuju nové intro. Co to je ten internet? Vítečně, tady se mnou i Pětka, moje šéfová. Velice přísná.
Jsem tady s panem, co to je internet a jsme, ano, jsme v kr- na to slyšíš. A jsme v království merče. Ale už mám jenom 120 euro, protože to mi Angelo taxikář mi ho všechno obral. Pane internet, prosím já. Co jste si koupil hezkého? Tady mám trošku štěstí. Ano, dobrý, to nás nezajímá, ale určitě vás zajímá, co jsem si koupil já. Něco přítelkyni, cože? Batmana. Tak, máme tady třetí den v Kolíně nad Rýnem. Konversky zdraví vás a mě už EA naprosto vyčerpalo, melu z posledního, teď tady renderuji video z Battlefield 1 a dívejte se na to, já se divím, já nechápu, jak tohle prošlo přes security na letišti, protože tohle jak vidět, tak já nevím, no, vypadá to podezřele a popfilter, bylo to opravdu provizorní, ale hlavní věci. Koupil jsem si už včera nějaký merch. Ten merch tam, ty kokso. No, ten merch tam, normálně když na nějakou akci je tam jeden obchod s merchem herním, tam na Gamescomu je jich tak 30. Zase dneska ráno všichni troubí sanitky sami. Dneska asi nepůjdu, protože na Gamescom, protože už je to otevřené i pro veřejnost a včera už jsem se nemohl hýbat, takže dneska bych se udusil, ale merch, který jsem si koupil. Koupil jsem si pop figurku Tracer, tak to je taky bohyně popu asi, koupil jsem to, normálně z tohohle mám největší radost, nevím jestli to ho dobře vidíte, ale je to Thornberry z Final Fantasy, on je úplně úžasný, já mám strašně rád sérii Final Fantasy od sedmičky do XK, další díly moc nemusím, ale je to nepochybně série z nejlepší hudbou, herní hudbou ever. Nakonec jsem se stavil za Radkem a je to jiný než včera. Dneska už to není jen pro novináře, ale pro všechny. Tak jdeme dovnitř asi, já nevím no. Ale chci si koupit ještě nějaký merch, tak uvidíme. A Radek mi píše sraz u Blizzardu, žádné takové, sraz na záchodech, Radku. Tady máme Batmana, no a jdeme na to no. Dneska už nemám co dělat. Jedině nakupování. A to se tam nejde pít. Pí to jak Američani, Radku. To nateklo do ucha, vole. Dámy a pánové, tady mají normálně plíšový kebab. Radku, plíšový kebab. Plíšový kebab. Máme už tady jenom párkovou party. Jak se ti líbí na mém pokoji? Ale nejde tady cítit ten zápach ještě ze včerejška? Těch smrky chtěl, no, takže jsi to cítil, dobrý. Máme tady speciální pivečka od kluků z Warhorse. To je Radko. 8,1. Pivo Radka má 8%. To je 20, ne Radku? Je mi 2. Má 20 let. Myslím, že, no, jako, jako je, to je šťastné. No, jo. Ale si tady asi fakt nerupí, ale... No, dneska jsem vydal Battlefield 1 video, který mi opravdu dalo zabrat na moje notebookové poměry. Jak jsem říkal, tohle dneska s tímhletím Radek zažije prank. Prank, vole. Zaspíváme si in vino veritas. Odcházíme z hotelu. Radku, dej mi zapravdu, že tady troubí. Co vteřinu? Proč furt troubí? Pořád troubí. Je to hrozný. Jedeme domů. Sice nám to letí až za 6 hodin. Co budeme dělat? Pojď spát. Jste chtěli ganču? Zajděte do ganžaly. Radku? Kolikrát už jsi byl v ganžale? Dneska nebo i včera? Ne, celkově, za svůj život. Po párkrát už to bude, no. No jo. Radku! Tolik fanoušku nemáme ani my! Co to je, vole? Co to je? Jsme v nějakém pochybném obchodňáku, kde jsou nějací zpěváci, dívky, mladí tam brečí. Sterakovi taky ukápla slzíčka z toho německého rapera. Ale jsme tady
Jsme tady na jídle, no. Vzal jsem si nějakou kuřecí směs, není to z KFC, takže to bude určitě mňamka. Radek si ještě objednává. Pomalu a jistě se loučíme s Kolínem. Tommy Angelo nám opět naúčtoval 50 euro. 60 dýčky. Nedáváš dýška, Radku. Ne, ale prostě opět 55 tam bylo. Jo, tak 56. Ne, on říká 56, proč je ještě sazba nástupní, že? Jaká nástupní sazba? Já nevím, tady si vymýšlím Německu, ale až... Všichni řidiči jdou vymýšlení a lhází. Ty vole, co děláš? To je úplně on, Radku. To je prostě úplně on, nevím. Radku, to je lepší, než ten tvůj Škoda Favorit, ale... To je úplně ano, ale tady White Mobile by se hodil. Tak tady driftu, jak se předvádí, víš, jo? Tohle je Batmobile pro Evropu. Odhalí moji identitu, tady za driftu. To je Batmobile pro Evropu, bo. Kamo, jak to, prostě... Radku, co pak kdyby jsi nějaký inženýr, vole? Radku, kdyby ses během letu bál, chytni se za tuhle nohu, jo? Přesně tak, víc.